98 vás vítá u dalšího partu na Far Cry. Tamhle vidíme zblázněnýho kamzíka, nebo co to je, nějaká antilopa. A dneska jsem u safehouse a spoustu lidí mě prosilo, abych měl noc. Vím, že noc už se nejspíš blíží, ale stejně se jdeme vyspat. Vidíte, že jsem nejel do paly? Hele! Over here. How are you? Okay. It's bad out here today. You want me to stick around in case you get into any trouble? Ne, nechci. Já se tady vyspím. Tyjo, to se nevěděl, že tady je. Kolik je? Právě je... 10:30 večer? To je divný. No tak budeme spát do půlnoci. Chtěli jste noc? Tak já vám dám noc. Ta koza tady furt je. Je to koza. Už to vidím. Že bychom zabili první zvíře, jo. Uložíme si to hezky. Už máme 20% hry za sebou. No výborně. Nechci, abys šla se mnou, nepotřebuju tě. Protože jsem nejel do paly, abych vám mohl ukázat jednu úžasnou věc. Tohle je mé autíčko, kterým jsem přijel. Vidíte, minule bylo zaparkované na tom letadle. Chtěl jsem vám ukázat misi u obchodníka se zbraněmi. Je sice vedlejší, ale já bych si rád otevřel nějaké ty zbraně. Takže jdeme na ně. Chci si otevřít zbraně, takže jdeme na ně. A ty jsou kudy, byly tady blízko hodně. Ještě kousek dál po cestě. Pohodě. Si tu mapu nechám otevřenou. Tady jsou cesty do safehouse. Všechny cesty vedou do safehouse. Ano. No tady už jsme tady. Už jsme tady, já jsem jako, že jsem v nějaké zase morgošské vesnici a... Ne, ne. Jsem tady u obchodu se zbraněmi. Tak. Ahoj. Já vím. Makarov! Já tomu říkám Tokarev, on je to Makarov. Tak se omlouvám, že říkám Tokarev pořád. No, zkrátka ho chci. Ten tlumič se fakt hodí někdy, hlavně na odemykání safehouseů. Že sundáte všechny potichu. Welcome friend, just the sort of businessman I need. I know a man bringing in a shipment of arms over the border north of here. He's the competition. Take out that shipment and I'll have a little something special for you next time you're buying. Listening to Liberation Radio. Platí. Tak fajn. Tak jdeme. Máme zničit zásilku zbraní jeho konkurenta. Což... nebude problém. Máme 4 rakety. A koukneme se, jak je ten konkurent daleko. Je to tamtím směrem. A je to... To je... Jo, on jede. Podnu se, kam tam zahne. No nic, jedu po něm, dokud je čas. Dámy a pánové, uvidíme se za chviličku, protože tohle přetočím. Nebo si dáme honičku auty prostě. Klasika, ne? A to jede. Teď jsem z něj zmaten, takže jedu tudy. Bože můj. Tohle bude zajímavé, tohle je honička s autem, berme to jako plnohodnotnou misi. Takže tohle je vlastně... Doufám, že po cestě nebudou žádné potíže, jako třeba vesnice nějaké. Jo, hova, tady je jedna rovnou. No to je úžasný. Tebe zneškodím. Ty jsi jasná hrozba s tím AKčkem na zádech. Hlavně za mnou nejezděte nikdo, prosím. Děkuji. Aj. Tady se jedu do té vily, tak tady nejedu. Ježišmarja, tohle je napínavé. Jestli on zahne někam úplně jinam, tak jsem v řití. Ale ne, on by měl jet teoreticky do paly. Ale v pale je klid zbraní, takže tam ho nedostaneme. Ne! Teď jsem koukal na mapu a ne na cestu. Měl bych koukat na cestu, co? Už se na mapě vidím, takže v pohodě. No a zase tady ten strom uprostřed silnice, to je ta naprosto nejhorší věc tady. Tak, tady vidím rozcestí. A já doufám, že na něm nebude žádný tábor. Hergot. No jasně, tu je. Mají AKčka a dokonce i Jeep.
A dokonce i automatické brokovnice, jak jsem zaslechl. A teď dokonce startuju auto a já mám lagy jako svině, takže... Dobře, vydržím ty lagy. Očividně se jich jen tak nezbavím. Zkusím jim ujet, třeba je to přestane bavit. Dobře! Fajn, fajn! To jsou idioti. Si to převrátili. Vylez. A výborně. Ty kokos, co do mě střílíš jako? Co si to dovoluješ? Ne. Rozbité auto. Což může být vlastně plus, protože... ta zásilka zbraní se ke mně teoreticky přibližuje. Tohle mi si jsem kdysi dělal, když jsem to hrál poprvé. A už nevím, a myslím, že to bylo hodně chráněné. Tak tady bacha, aby jsme nespadli z mostu. Ano, i to je ve Far Cry možné. Jožiš, už tam byla díra, viděli jste to? Bože můj. Tak pojedeme doprava a doufám, že jedeme dobře, ale GPSka nás snad nezradí. A laguje se to ale strašně, tady doprava by se jelo do nějaké vesnice, do jaké mimochodem. Tam doprava by se jelo do Fresh Fish, ne, tak nějakému jezírku. Tak. Teď ale se to seká jako svině, to já říkám pořád. Omlouvám se. Pokud to sekání nemůžete vydržet, můžete si tuhle tu honičku přeskočit, ale já bych řekl, že je to docela napínavé. Ne napínavé, jestli nám ujedou, to nám neujedou, ale kdy, do kdy nám budou ujíždět, takhle. Tudy? Jo. Ta-ta-da! Pojedeme přes most a už jsme v té samé... Jo, tady bude velká vesnička. A je to rovně! Teďka furt. Tak jo, hele, nestartujte ty auta. Kašlu na vás. Dobře, dobře, tak jo, no. Naslepo budu střílet. Tady nejste schopný ke mně ani dojet? Tak mě neotravujte! Hej! Pojďte! Dobře! Já jedu, kašlu na vás! Když jste tak blbě naprogramovaný, že neumíte řídit auto, vaše smůla a ty liány, jak tady všude visí. To je super, jste si mohli zahrát na Tarzana, to tu bohužel nejde. Tady někde blízko jsou další hajzlíci. A zase tam někdo startuje auto. To se mi nezdálo teďka. Tak jo, teď vy. Doufám, že vy už ke mně budete schopni dojet. Jsi mrtvý? Já tě nevidím. To mě děsí. Jak to vystřelilo? Co pak mezerníkem se střílí? Co když máš tu space v autě? Jo, v noční brzda vlastně, na to jsem zapomněl. Tak doprava je obchodník se zbraněmi. Což já nechci, já chci jet za misemi obchodníka se zbraněmi. No třeba mi to ukazuje to, že jo? Jee, už jsme u nich! No bezva, a oni se přibližují k nám, takže já bych řekl, dámy a pánové, že si na ně počkáme. A když už počkáme, tak pompézně, ne? Tada! Už jsou tady. Jo! Jo! To bylo ono? Teď ještě vezmu brokovnici a dorazím zbytek. Který ale nevidím. A, tamhle. Ne, tráva, suchá tráva, dobře, jsou odříznutí ode mě. Bezva. A už hoří. Super, já se zatím v klidu opravím auto. Tak to bylo skvělé. Dokonce jsme jim teďka odřízli cestu, protože koukám, oheň to tu všechno krásně zaparastil. Ale tady je nějaký jiný Morgoš. Máš nějaký problém se mnou? Co ty, Morgoš? Je po tobě?
pro jistotu dorazíme. Tak! Tak! No to je krása, i stromy hoří, to je fakt dobrá grafika, i na to nejnižší. No a já bych řekl, že teď už pojedeme do Pali. Přece jenom jsme se o trošku přiblížili. A já bych řekl, že to můžeme přeskočit, co říkáte, dokonce nám ukazatelé radí, no tohle je luxus. Děkuji moc. Tohle je, jak se tomu říká? No prostě nejvyšší výbava. Tak jsme v Pale. A představte si, já si přebiju. Představte si, že ty značky vstupujete do vojensky chráněné oblasti. Je prostě v noci světelkujou. Což je super. A došlo mi, že kdyby vlastně nebyla noc, tak zkrátka ten oheň nevypadá tak hezky. Už Hey, come here, yeah. Hello. Prosper's not tossing anything your way. But he's a little something that fell in my lap. Hmm? I heard the UFLL has a foreigner on the lock and key at the fishing piers. Don't know what good he is. Just passing it along, yeah? Dobře, tak jo, no. Osvoboď zajaté z cílové budovy v rybářském táboře. A ten rybářský tábor je za prvé tam tím směrem. A za druhé... blízko, takže to nebudu přeskakovat. Nemá cenu. Jak madafaka, když jsem do tebe jenom zrazil, prosím tě. Se z toho pomadafakruješ ještě. Tady je moje auto, ale vezmeme si tamhle toho Renaultíka. To správně? Jo. Tady ty značky, vidíte to? Že v noci fosforeskujou. Krásně svítí, fakt? Nestřílet. Takhle prostě to pojmou. Tak, jedeme do rybářské chatky. Kde se tomu dá říkat chatka, píšou tam cihlové budově. Prý, tak. Tak je toho cihlová budova. Koukneme se na mapu jinak, abych tady nezmatkoval. Je to doleva. Tak fresh fish to je, jak jsme jeli před tím kolem a nevěděl jsem, co to je. Co si myslím, že to bude něco rybářského? Ano, a jelikož je to jediný úkol a Michel pro nás nemá žádné jiné zprávy, tak to znamená, že jedeme sami za sebe a navíc nám taky ukazatele radí, ale tady je nějaká cestička nahoru, která určitě znamená, že si to můžeme nejdřív obhlédnout. Že? C? Vždycky potichu a opatrně. Proč tady jsou krabice nějaký? Divné. Tak, ne. Mapa? Tamhle je jeden. Nemůžu si ho označit. Tak. Cihlová budova. To je tohle. Že? Jo. Je to tohle. Ježiš, tam přišel další. Já jsem si chtěl vymyslet způsob, jak to jedno z tři vidím. Zkusíme si je nějak... na ně podívat. Bezva. Takže už ho vidíme na mapě a... teda vidíme na mapě náboje. Ne jeho. A já mám špatnou zbraň. Jo, ale bezva, na telegrafním sloupu je lékárnička. Opět. Jasně. Ne, stojí tam, zadumanej. Všechno je mu fuk. Dobře. Já se pokusím tohodle sundat zezadu. Ono už čije? Hej, fakt? Právě se ozbrojil. Hm.
dorazíme ho a utíkáme. Ne, bože, tady je bomba. Tak náboje nám vybouchly. Což není dobré, ale nevadí. Tady to vypadá trochu jako u těch jatek, kde jsme byli v jednom z prvních dílů. Jo, hele. Juhu! Tam ale nic nevybouchlo. Ne, tady je další soud, od něj dál. A teď sejmeme toho chlapíka, co běžel sem. Ne, teď se mi to zasekne. Ne. A ten měl AK-47. Kde jsi? Ten měl normální brokovnici, na něj kašle. Jak si může vzít náboje z brokovnice do AKčka? No nic. Asi jsou stejné jako do pistole, tak si to vzal jako ze sekundárky. Je tu někdo ještě? Aj! Jumina. To je úžasně zajímavé. Já jsem tady! Tam jak vybouch ten... Neříkejte, že ho to zabilo? I fakt, že jo? No bezvad, jdeme dovnitř. Nebo to je snad ještě někdo, kdo by si chtěl se mnou zahrávat? Ne, dobře, jdeme tam. Hey, hey man. Let me out, will you? I'm not supposed to be here. Tady? Thank God. Thought I was gonna die in here. I'm innocent, man. More guys are coming. We've got to get the fuck out of here. We better split up. We'll move faster that way. Come find me at Mike's and I'll buy you a beer. And hey, the name's Paul Ferenc. Nice meeting you. Za něj můžeme hrát, pamatujete? Tak, vezmeme si... Vylečíme se moment. Nemusím. Tak si vezmeme další injekci. A taky si to tady savenem, když už jsme u toho. Fajn. Uložíme. No radši si dáme nový slot, už si uděláme. Ukládám. Hra byla úspěšně uložena, to rád slyším. Co pole, si to furt? Tak pojď, ne? Když se sem blíží další, jak říkáš. Tak, když se sem blíží další, tak jim tady čornu auto. Co říkáte? Můžu si vzít vaše auto? Mlčení znamená souhlas, takže ho beru. Tak, náš aktuální úkol je vyzvení si úkol na kterém instruktážním místě. A najdi někoho, kdo ti může dodat léky. Zase. No na to teďka kašlem. To uděláme. Nebo to uděláme teď. Kde je ten chlapík, který nám dodal minulé léky? Minulé léky. Támhle ta pěstička strašně daleko od nás, takže... A já projedu palou. Čkem. To je moje auto, že jo? Jo, dobrý. Žádný terou už se nekoná. Teda Morgoš, jak já jim říkám, a vy to máte rádi, někdo se tam tomu smál v komentáři. Tak po cestě do Paly není žádné nebezpečí. No a já jdu zjistit, co s těmi léky. A to zjistíme, až tohle přeskočím zkrátka. Tak jsem tady v táboře doktora. Cesta mi trvala strašně dlouho, více jak 10 minut, protože jsem měl spoustu potíží. A tady je televize, na kterou se nikdo nedívá, takže šlus. No, jsme tady u doktora, jdem se na ně podívat. Ale moment, pronásledovalo mě dost lidí. A ty lidi mají úžasnou vlastnost. Nosí u sebe jednu věc. Lehký kulomet. Dokonce už jsem si nazbíral náboje, protože jsem teďka ještě střílel jinde. No ale už jdeme za doktorem a ten nám dá podrobnosti o tom, kde najít léky, pokud je sám nemá. Good God, man, you look terrible. I'm afraid you're too late, everything's gone. But I know a place. Go a half mile south of Makuba Shanty Town. There you'll find an undertaker's shop. It's on your mind. The man there is a friend who helps people. You understand? These passports will help his people. With these you'll get your medicine. Go on, take them. Jako obvykle, musíme doručit pasy. Dobře. Tak. Já tam teda ještě dojedu. Kde pak to je?
R. Daleko. Dobře. Tak já tam teda dojedu a pak se vám zase přihlásím. To je úžasný, teďka byla u nás. Nestihl jsem to. Takhle byla tady přímo přede mnou stála. No nic, jedu dál. Zatím už jedu čtvrt hodiny a ještě furt se tam nedělo, protože furt něco se děje samozřejmě. Vždycky někdo se rozhodne střílet nebo něco. Ale vidíte, kdybych to nepřeskakoval, tak bych stihnul prd. Ne, nepřejíždět. Bože, to je hrůza. No, já se vrátím, až budu tam, kde mám předat ty pas. Tak jo, teď jí mám, stojí přímo u mě. Předtím to jsem vám neřekl, v Pale jsem ukradl diamant, v tom kufříku jsem našel a oni mě začali pronásledovat, ale to bylo ještě předtím, když jsme jeli za tím doktorem. No to je úžasný. Rozkoumáme ji. Takhle zblízka jsem ještě neviděl. A někde hodně blízko je diamant a... Já vidím, že to je v támhletom autě někde, ale... Ahoj. Co ty? Ty se mě vůbec nebojíš? No ty jsi hodná, viď? Tak já tě tady nechám. A kde může být ten diamant? Furt se blížím. Bude tady někde nahoře. No jistě, už ho vidím. Tak jo, já vás nebudu tím zdržovat. Tak jo, já se omlouvám, že to zase přerušilo, ale teď mi právě jedna vběhla pod kola, jenom jsem se chtěl ospravedlnit, že za tohle nemůžu, tamhle zuří požár. Za kopcem, no jo. Už se blížíme a složitější cestu jsem ještě nikdy neměl. Obzvlášť taky proto, že jsem šel víc jak půlku pěšky, protože jsem si spletl cestu a zničil si auto, tak... Ale teď jsem konečně narazil na auto a jsme tu! Vlastně jsem po cestě tolik přerušoval takých úžasných věcí, ještě jsem potkal chatku, ve které ku podivu nikdo vůbec nebyl. A ještě to, a ještě tam byla lucerna rozsvícená a brambory. Brambory, pytle normálně, pytle s bramborama, což jsem nepochopil. To je ono, že? Jo. Je to ono. Tady jsem hrozba. Ne. On je tady víc? Vezmeme bouchačkou. Ne. Tady nejsem, trapáku. Kudy to chodí? Jožiš, tady je nějakej. Headshot. Poslední ranou headshot. On je tady nějak hodně. A já jako boss to zkusím tady pistolkou. Jsem přece Stimír. Headshot. Jo. Jeden náboj v pistolce, no tak tohle. Pardon, ale za to se musím pochválit, já jsem machr a najít tady na mě potom čeká i Ugina. Takže super, ahoj, taky nějaký zbožný. I saw what you did up there, thank you. And you brought travel papers, you can deliver them yourself. Come on, you are sick, we help you, we have medicine. You have papers? Tady máte dokumenty. We help each other, yes? Jinak cestou jsem se měl projev té malárie a bylo tam hezky vidět, že jsem si vzal poslední prášek, takže tyhle mi se budou nutné dělat. I když budou na jedno brdo, musíme. No a tímhle se s vámi dnes loučím. Díky, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se s vámi bylo, dejte mi odběr. A pokud máte k tomu videu něco, co chcete říct, něco hezkého, co chcete říct, tak napište nějaký pěkný komen. Čágo!